zdravím své fanoušky, tedy Maca Games LP. Takže budu mít zkratku MGLP. Pokud jste neviděli jste moje video, protože jsem ještě neuploadnul, tak jsem tam říkal, že mám skin holky, protože jsme s kámošem natáčeli song. A ukážem si nové věci z Minecraft 1.5.1. Takže tady jsem natáčel gun mod. Takže tohle je redstone blok, ten odevšať prostě je sám zdroj energie. Tohle solární panel funguje jenom ráno. Tady ty dvě věcičky, nevím, tohle je nový netherský blok, tohle je třídička a tohle je dropper. Tohle jsou nový bloky a ukážeme si v akci ten dropper. Takže vemu si takhle 3 věci a šoupne sem a jak vidíte, dělá se to sem a děláte to prostě sem. Ještě dáte to dropper a sem se vám to třídí samo. Takže jaký je rozdíl mezi dispenserem a dropperem? Takže dispenser ty šípy vystřeluje, dropper jenom dropuje. Si ukážeme náhodně právě teď. Vidíte? Takže zatímco dropper jenom dropuje, tak dispenser je střílí. Už je dobrý nápad na nějakou ledničku nebo něco. Zaradím se sem. Jak vidíte, dám si se dá, takže vidíte zdroj energie solární panel. Tak jak vidíte, zdroj energie samostatný. Takže teď vám něco ukážu s novým repeaterem. Tak automaticky to dropuje věci samo. Jenom díky tamhle tomu repeateru a zapojení, který jsem si sám vymyslel, nikde jsem to nevykoukal, dropuje to prostě samo. Takže hodíme sem. Tak, teď si ukážeme nový koleje, aktivátor, rail, tady to, pak jsem TNT, tady to, pardon, tady dropper a chestu. Tak, postavíme si lehkou dráhu. Uděláme takhle, tak, budou normálně raily. Tak uděláme trošku delší trasu a za to krátkou. Tak. Ať to jde trošku rychleji. Tak. Sem postavíme. Tady sem třeba postavíme cestu. A se najdeme nový vozíky. Šup, break, tady a tak, dáme sem ten vozík a teď sledujte, co se stane. Buton a nějaký blok. Ne, teď děláme. Ne.
Takže to vrátíme, pardon za menší fail.